Čaute lidi, moje jméno je Danny a já vás znám u nového videa a dneska to bude krátký informační video a dneska to je se mnou Gajska a Karim, lomeno Kari, pozdrav. Ahoj, ahoj. Co se jedná, proč jsem dneska na mém YouTube kanálu, tak je o to, že Kari a se ještě s jedným kamarádem na Discordu, v tom Minecraftu na začátku, tak tam mělo být ten jeho koment z Discordu, takže tam nebyl, protože já jsem ho vymazal, ale tím pádem jsem vymazal i ve videu. Jak teďko mi blbl to natáčení, furt mi to jakože blbne, sice neblbne to až tak, ale občas se mi jako, že to seká. Takže se mi nabídli, že Kari bude natáčet nějaký videa za mě, že jo Kari? Ano, přesně tak. A fancy, fanoušek z Discordu, tak ten se mi nabídl, že mi bude stříhat videa a bude mi stříhat i nadále, dokud nebudu mít svůj nový mobil. No a tady to bude trvat, dokud nebudu mít svůj nový mobil, ale třeba tak 3 dny dopředu se vám ještě ozvu. A jo, BTV bude tak 6 videí za těch 14 dní, /12 dní, /11 dní, já teď přesně nevím. Takže bude 6 videí. A já jsem teda lidi teda opak ozvu, až nějak budu vědět, když si teda koupím přes jeden mobil. A hlavně jedno nebo dvě videa, asi možná jenom jedno bude z Minecraftu a to budu natáčet já. Takže očekajte ode mě ještě tak jedno, max dvě videa z Minecraftu, protože vážně chci dodělat tu jeskyní farmu. No a tak to bylo teda všechno, doufám, že jste mě teda vyslechli, chceš tomu něco říct, Kari? Určitě běžte na Discord, protože se to vypadá. Jo, přesně, běžte na Discord, máte ho do odkaz v popisku videa, nebo když půjdete na můj banner, tak ho tam máte jako banner, funguje to jenom když to máte na počítači, a nebo když půjdete na informace, si jdete dolů a tam mám odkaz na Discord. Vlastně ještě jedna věc, z jaký her budou vlastně ty? Jo, hry, to jsem vám taky chtěl říct. Co za kus? Takže lidi, jenom vám jsem teda chtěl říct o těch hrách, jak říkal Kari. Takže Kari občas natočí třeba jednu hru, nebo dvě hry z Brawl Stars, potom natočí, teď se připravte, natočit hru Standoff. Já taky ne. Ok, tak to řeknu to znovu, jo, takže 3-2 na teď. Takže lidi, jenom ty hry, jak jsme se teda domluvili s Karim, tak to bude. Když tak vám tady vyvinu, takže to bude Standoff, Bravel. A když tak vám ještě tady vyvinu, já si třeba teďka nemůžu vzpomenout. A tady ty hry třeba bude natočit, třeba... Jo, asi natočíme, asi Karim natočí 4 videa a 2 videa budou z Minecraftu. Souhlasíš, Kari? Souhlasím. Super. Takže 4 videa budou teda od Kariho, doufám, že vám to vadit nebude. A 2 videa budou moje a to bude z Minecraftu. Protože mě to blbne to natáčení a Kari takhle se mi domluvil. Je to moc hodný kamarád. Že jo? Ne, ale reálně lidi víte, jak jsme se seznámili na Magičnovo Discordu. Jsme se tam seznámili a potom jsme se nějak začali hodně bavit a pak jsme se přemýšleli, že založíme novej, no spíš, že já založím nový Discord a on mi tam všel, Kari se všem pomáhal, že jo? No, jako... Jo, je to pravda. Ještě se tam musím, takže určitě tam běžte, je to fakt sranda. Jo, ještě tam, kámo, už lidi, už tam máme 30 lidí na Discordu, za což vám teda některý občas udělá sdílení a to jedno. No a teda tady to bylo teda všechno. Samozřejmě děkuju teda za hlasy u Minecraftu a určitě zanechte teda like na tohle video. Určitě napište váš názor do komentářů, co si o tom myslíte.
A hlavně nezapomeňte odběr se zvonečkem a hlavně na tu největší věc, co nezapomeňte, tak je to přihlásit se na náš Discord server.